Honza Kotera mě láká na čerťák, Vítě na Klínovec. Na Klínovec to mám sice o půl hodiny dál, ale z poslední doby jsem přečerťákovaný, tak se jdu podívat na Klínovec, kde jsem ještě nebyl. Na Klínovci jsem trochu dřív, tak si dám jeden seznamovací sled a Vítě mě dole nabírá. Pak to takhle jde celý den. Nahoru jedním autem, dolů dvěma, nahoru zase jedním. Trochu paďourství, ale autem to není tak daleko a s jezdovkou se nám to nahoru chodit nechce. Navíc časová ztráta by byla veliká. Škoda, že nás tu není víc, mohli bychom dole mít frontu zaparkovaných aut a jen jimi postupně jezdit nahoru. Starty mi dnes jdou. Na Klínovci je to hodně prostorné, na všechno je dost času i místa. Fouká vítr jen asi 2 metry za sekundu a i když nikdy nejde na komoru, většinou jde trochu zleva, tak není nějak turbulentní. Větrné elektrárny dole pod kopcem používám jako fléry. Při druhém letu se hodně orientuji podle vlaštovek. Lítá jich tu fakt hodně. Vždycky si vyberou nějaký stoupák, ve kterém loví mouchy. Třetí let, vyčíhnu interval. Vidím, že dole zesílil vítr a startuje ještě než přijde. Vítě je kousek pode mnou, chvíli točíme totéž, chvíli každý něco svého. Jednou z toho vypadnu a najednou koukám, že je Vítě 30 metrů nade mnou. Letím pod něj, ale už tam nic nenacházím. Vítě odlétá udělat vzdálenostní rekord startovačky. Ještě chvíli využívám slabé stoupáky a pak přistávám. Vítě mi volá, že vyhnil, akorát když dojdu k autu. Perfektní načasování. Před 4. letem jsou na startu další piloti. Jeden z nich vyhnije, já po chvíli taky, ale nenapadne mě přistát na stejném místě jako on. Vítě zachraňuje situaci, přistává u prvního pilota, zveze se s jeho odvozem nahoru a zajede pro mě dolů. To jsme zrovna dole neměli žádné auto. Ještě toho nemáme dost, já jdu po 5., Vítě po 4. Vítě se obvykle ve vzduchu drží mnohem líp než já, tak ho nechám chvíli svahovat samotného a sám nahoře groundím. Hodněkrát si křídlo zvednu nad hlavu, držím ho ve vzduchu, po chvíli ho zase položím, nebo se někdy položí samo. Pár kroků dopředu, pak zase s křídlem nad hlavou nahoru. Když se mi to občas sesune na křivo nebo všelijak přeloží, tak to zkouším stejně zvednout a daří se mi to. Rovnat si to nemusím ani jednou. Podmínky jsou hodně jednoduché, večer to mělo spíš ještě slávnout, ale i tak mi to myslím prospělo. Když už jde Vítě na přistání, tak taky odstartuji, ale držet se mi v tom moc dobře nedaří. Většinou klesám tak 10 metrů za minutu, občas si trochu stoupnu, ale výživné sahování to není. Přistávat se mi daří čím dál již. 1. a 2. přistání na louce, 3. pod parkovišťátkem, 4. nad ním a 5. nad velkým parkovištěm. Na 5. jsem si pravda nechal velkou rezervu, na přistání jsem šel už 70 metrů pod startem. Na ty předchozí jsem se snažil něco chytit až do minus 150 metrů. Dnes hodně jiné než většinu letových dní. Hodně startů a přistání, ve vzduchu 1,5 hodiny, málo nachozených kilometrů, hodně naježděných, dobré pokeci s Vítěou. Někdy se musím podívat v zimě. Bavilo by mě sledovat hemžení lyžařů a nahoru bych si jezdil lanovkou.